Aleluja. Dívejte, kolik toho mám. Všecko to musíte přijmout. Do rána budeme tady. Okno, že? Vodu. A nejde o ty dveře nechat do té ženy, že by to malinko větralo? Nevadí vám malinký průvan? Průvan ducha. Otevřte si svoje bibličky a budeme jako ve škole. Milé děti. Milé děti. Otevřte si svoje bibličky knize Římanům. A budeme studovat Boží království. Nambala Mangandaj. Mantekera Lama Sandaj. Matouš 6.33 je ten známý verš, kdy pán Ježíš říká, nejprve hledejte Boží království a jeho spravedlnost. Ve skutečnosti ta spravedlnost znamená správné fungování v něm. Boží království a správné fungování v tom království. Amen. A to je to, co pán chce. A o tom dneska budeme mluvit. Budeme mluvit o trošičku o slyšení Božího hlasu a vedení Duchem Svatým. Haleluja! Duch Svatý je třetí osoba Boží trojice, která je přítomna právě teď. Tady pán Ježíš je v nebi, je to pravda? Ne. Bůh Otec je taky v nebi, sedí na trůnu, pán sedí na pravici jeho. A ve skutečnosti pán Ježíš ani řekl, že nemůže přijít dřív, než budou všechny věci poddány pod jeho nohy. A to, co se... Já jsem dostal dneska takové slovo, že ďábel se snaží pokřtít tuto planetu do strachu. Ponořit, víte? Posledních 10-15 let. Ale Boží slovo mluví jasně. On říkal, vy jste světlo světa a sůl země. A pán Ježíš řekl, já buduju svoji církev a brány pekel ji nepřemohou. Amen. Takže tato církev, nebo to, co tady o čem mluvím, Boží království, samozřejmě tomu patří církev, je něco, co přemáhá naopak ďáblovi brány, že? A my to můžeme vidět v osobním životě, je to krásný, když necháme Pána, aby nás vedl. Když ho necháme to dělat, když ho necháme být Bohem, on chce být Bohem. On řekl, nejprve hledejte Boží království a jeho spravedlnost. Takže Římanům 8 a budeme včíst. Mě Pán do toho vede v této době, abych mluvil o slyšení jeho hlasu, o vedení Duchem Svatým a já budu číst Římanům 8.14. Neboť všichni, kdo jsou vedení Božím Duchem, ti jsou synové Boží. A verš 16 říká, sám Duch dosvědčuje našemu duchu, že jsme Boží děti. Ten druhý verš, ten 16, říká, Duch dosvědčuje. Víte, kdo je to, kdo dosvědčuje? Když se stane nějaká nehoda, autonehoda nebo někdo, tak je tam třeba víc lidí, ale je tam svědek. A pak je druhý svědek, který to dosvědčí, že to tak bylo. A to je to, co dělá Duch Svatý s náma, že dosvědčuje do našeho ducha. Amen. Na první místě jsme Boží děti. A tady skutečně to slovo znamená, že jsme jeho, že opravdu jsme ty děti, Boží děti, které přijímají Pána. Ale ten 14. verš, ten první, který jsme četli, říká, já ho přišlu znovu,
neboť všichni, kdo jsou vedení Božím duchem, v kralické staré Biblii je napsáno, kteří bývají vedení. Ti jsou Boží synové, a je tam jiný slovo než u dětí. Než v tom 14. verši, je to jiný slovo. A to slovo je v dospělé formě. Mám všechno synové, nebo tady jsou synové a v tom 16. jsou děti. A skutečně tam to je myšlené ty malé děti, které jsou znovu zrozeny, čerstvě narozeny, duchovně malé děti. Ale tady už jsou dospělejší, a já už jsem možná o tom tady mluvil, to jsou ti, kteří touží být vedení, kteří touží po něm, kteří chtějí být následovníci Pána Ježíše Krista. A to je to hledání. Nejprve hledejte. Můžete říct hledejte? Nejprve hledejte. Pán Ježíš nám to nedal tak. Víte, on řekl, musíte mě hledat. Musíte mě hledat. Budete ho hledat? Chcete ho hledat? Pán řekl, kdo hledá? Kdo prosí? A kdo tluče? Bude mu otevřen. Takže můžeme ho najít. Ale starým zákonem říká, hledejte mě, dokud mě můžete najít. Protože přijde, jako to bylo za Noého, že ty dveře budou zavřeny a už bude konec. Takže my ho dnes můžeme najít. Je to fantastické, že můžeme Boha najít. A proto máme tyto shromáždění. Proto je církev, proto je Boží království. Protože Pán Ježíš řekl, to nepřijde s viděním, nebo že byste to nějak... To už je mezi váma. A o čem mluvil? O Duchu Svatým, Kostě. Aleluja. A tady říkal, Duch Svatý dosvědčuje vašemu duchu. Ale? Amen. Už se začínám rozhodněvat, všimáte si toho? Dosvědčuje. Duch Svatý dosvědčuje. Za chvíli nebudu moc ani sedět, ale já si musím posedět. Dosvědčuje duchu vašemu, že jste Boží děti, to je fajn, všichni jsme Boží děti. Ale on říká, ale ti jsou synové, ti dospělí, kteří bývají vedení. On chce, aby jsme byli vedení. Řekni, on chce, abych byl vedený. A to je úžasné, protože v tu chvíli na tebe nemá žádná nemoc, nemá na tebe žádný nedostatek, žádný psychický ani fyzický problémy tě nemůžou zasáhnout. Proč? Protože když jsi vedený duchem, kdyby jsme mohli být, a ve skutečnosti, když to budeme studovat trošku, když půjdeme do těch verší, tak tam se mluví o dokonalých lidech. Tam se mluví, ve skutečnosti můžeme do toho verše jít teď, protože ono to je Židům, jestli máte, tady si můžete možná nechat przy ještě Římanům 8, budeme studovat, jo, dneska. Trošičku. Jste studenti? Toto je vysoká škola dneska. Na fakultě, víte? Budeme potom psat testy. Elektronicky. Toto je filozofická fakulta. Mira je tady první děkan. To je moudrost tohoto světa je k ničemu nám tady. Tady musíme mít moudrost Boží. A ve skutečnosti ta duchovní zralost nespočívá v síle našeho intelektu, nespočívá v tělesném stáří. Duchovní zralost nebo dospělost, nebo jak je tady napsaný, a dokonalost, budeme teď číst ten verš, Židům 5, poslední verš, to je kapitole 14. A já to přečtu od 13. Tam je napsané, kdožkoliv totiž užívá mléka, není obeznámen se slovem spravedlnosti. A předtím tam říká, vy pořád chcete jenom mlíko, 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 dej nám mlíko, pastore. A Boží slovo říká, ačkoliv, ve 12. verši, ačkoliv byste totiž po takové době již měli být učiteli.
my bychom měli dávat mlíko někomu jinému, nebo vyučovat. Potřebujete, aby vás někdo znovu učil základním principům Božího výroku. Stali jste se těmi, kdo potřebují mléko a ne hutný pokrm. Víte, co je to, když se puberťák krmí pořád mlíkem, co se stane? Ani se neptejte. Ale tak by to mohlo dopadnout, víte? Když pořád přijímáme jenom mlíko. My potřebujeme hutný pokrm. My potřebujeme růst. Řekni, já potřebuju růst. Ve skutečnosti o tom je ta dokonalost. Duchovní jakoby dospělost nebo dokonalost je o tom, že chceš víc. Že chceš růst. Pán. Amen. A když to chceš, tak on říká, to jsou přesně ti, kteří bývají vedení. Duchem. Chcete být vedení? Amen. Tak pojďme mu říct, pane, já chci být vedený Duchem Svatým. Pane, pomož mi růst. Pomož mi přijímat tvoje slovo. Pomož mi přijímat hutný pokrm. Hutný pokrm pro mého ducha. Ať nejsem ten, kdo nechce hutný pokrm. Ať nejsem ten, kdo chce jenom mlíko. Pomož mi dospět. Pomož mi růst. Já po tobě hladovím. Já po tobě toužím. Tak a tady hned, protože ten verš měl následovat až někde později, ale když už jsme tady, tak si ho dočteme. Ten 14. verš, Římanům 5. Tam je napsaný, pro dospělé je však hutný pokrm, a to je pro ty, kdo mají díky zkušenosti, Bible říká, kralická stará se, kvůli zvyklosti. Ze zvyku. Smysly, řekni smysly. Vycvičené k rozeznání dobrého a zlého. Chtěli byste mít vycvičené smysly k rozeznání dobrého a zlého? A to je ono, to je to vedení, kdy my jsme tak, víte, inspirovaní a puzení duchem, kdy jednak my máme hlad k němu, a když Bible to jasně říká, když se podáš Bohu, amen, když se poddáš Bohu, když se přiblížíš k němu, on se přiblíží k tobě. To znamená, ty, a ve skutečnosti je to tak, protože jestliže se ty přiblížíš, tak v tom minimálně, v té míře, jakou ty se přiblíží Bůh, ovšem, drazí, Bůh je všemohoucí Bůh, musíme si to uvědomit. Takže ty, když se přiblížíš o metr, jaký jsou jeho rozměry přiblížení, nebudeme to ani nemůžeme tak měřit, rozumíme, ale když on se přiblíží, tak budeš vědět, že je blízko. Ale? A to je ta touha po něm, to je ten hlad. A pán Ježíš to řekl jasně Matoušově evangeliu v 5. verši, kde jeho úžasný začíná to kázání nahoře o Božím království. A říká, blahoslavení chudí duchem, ti budou nasyceni. To znamená, to jsou lidi, dneska jsme jeli kolem léčebny psychiatrické v Jihlavě a v Kroměříži máme. Já jsem si myslel, že to jsou na začátku mého křesťanského života, že to jsou lidi, kteří chudí duchem, kteří to nemají v pořádku. A to nejsou ty lidi. To jsou lidi, kteří ve svém srdci touží po víc vždycky. Vždycky vědí, že je tam víc a vždycky vědí, že Pán pro ně má víc. A ve skutečnosti Bůh všemohoucí a Pán Ježíš Kristus pro nás zajistil takový život, který je závislý na něm. A on říkal, hledej nejprve